Kama tu hru nebudu hrát, vole. To se posral. Ok, takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si teď zahrajeme opět FNAFko, akorát, že bude trošku jiný level, no. Tam budeme moct zavírat dveře a utíkat úplně. A opravovat elektřinu. A už je tam i Puppet, tak jsme v prdeli. No, je to asi zase FNAF 2. Takže, jo, podle tady těhle videoret animatroniků. Jmenuje se to Eternal Night, můžete si to zahrát na PlayStationu zase úplně na všem, prostě podporuje to úplně všechno. Je to 13 000 lidí, ale budu zdržovat a jdeme na to. OK, varuje nás to, takže no blablabla. Teďka nezajímá. Ty vole, shit, tak já si to musím slovit, protože to má mega nahlas. A jako minule jsem to měl taky mega nahlas a potřeboval jsem si to slovit a byl jsem posraný. Ale možná by to nemuselo být teďka tak špatně. No, takže tak. Difficulty easy, jak jsem říkal, Night 1. Já už jsem to hrál, tady tohle jsem hrál s kamarádama. Ale měl jsem to respekt, jo, ale už jsem trošku pochopil, co to mám dělat. Je tam Puppet Box a ten Puppet Box budeme muset splnit. Jestli to nedohrajeme dneska, tak to hrajeme prostě někdy, chápete, ne, prostě kamo. Jezdíte v autě, to nejsou moji spoluhráči, protože jsem zapl solíčka. OK, teď vidíme, můžeme se zavírat, svítit, blablabla, chápe. Tu vole. Já už jsem tuhle hru jakoby hrál, jo, protože já jsem to zkoušel jako přesně, já i s kamarádama jsem to zkoušel. Ale bohužel jsem se jako domluvil s kamarádama, ale nejde nic, no, protože moji kamarádi prostě to, že jo, můj jako zrovna kamarád dneska nemohl, no, takže nejde nic prostě. Zahrál bych si to s ním, ale možná dáme druhý díl a tam si to zahraju s ním, jo, takže můžete očekávat. Teďka tady není Freddy. Protože když se to zkoušel, tak tady vyběhl Freddy. Jakoby vykoukl, ne vyběhl. Když z tohohle nemám radost. Vezmeme tady tyhle hovadiny a to do toho, aby jsme naběhli nějakou power. OK, je to tak. To někdo neviděl. No. Čumíš. Enrique! Okay. Jo, a když šlape tam to skoro, tak oni vás potom slyší. Ty vole. Proti tím jsme hráli a teďka jsou tady horší. No nic, tak dneska se asi poserem. Jako já čekám, že se fakt naseru do kalhot, jo, takže jsme asi jsme kuk, tak svině. Bro, jako mě se jako moc nechce hrát. Bro, já jsem posledně z toho minule, se mi tady něco vyběhne, tak jsem posraný úplně. A tady employees chápete? Já spíš jako, než to potom napsat, jo, jestli vám to jako vadí, ale já se spíš na ty kamery nekoukám. Sorry, vypal jsem zvuk. Já si spíš jako, můžete když tak napsat do komentářů, jo, jestli se mám spíš koukat na ty kamery, ale já mám radši tady tohle. Protože když se koukám na kamery, tak jsem posraný. Že mě potom něco vyběhne. Jako já jsem posraný teď, jo. Když tak mi napište, jestli byste to zítra chtěl s někým, protože asi určitě bude s někým, protože už teď jsem posraný a nechci to hrát sám. No mé by se na to netroufl, ale to bych neudělal pro video. No tak ještě milý tady, no. Ale to se po mně vyběhne, nebude rostomilý.
A tam to je horší, kámo. Jestli můžu plnit někoho, tak to seru. Bro, já jsem jakoby dneska ještě sám doma, jo, úplně. A je jakoby za mnou ještě volná místnost, takže... Jestli za mě vyběhne něco ze zádu, tak tomu dám normálně loket. Takže ne, jo, vole. Slyšeli jste to? Protože jo! A nelíbí se mi to, vole. Bro. Jsou 2 hodiny ráno. Bro, já si dostanu na jedno sluchátko, protože jo. To tak jako jinak nedám. Kamo, já jsem to jednou hrál. Tady tuhle hru. A kamo, já jsem si zalezl do šachty. Pak vidím, jak něco vyrazí dveře. A pomalu se to za mnou plácí, jako do ty venty. A já jsem se v tu chvíli tak postral, že jsem dole radši líbil. To je nejpropracovanější FNAFko, co vůbec je, jo? A já ho hraju sám. Víte, co to znamená? Že vypadnou, vole, pojistky. Kam tu hru nebudu hrát, vole. To se posral. Co říkám, že mlčím. Plug. Kam takhle blízko jsem nebyl ani s kamarádama, jo, když jsem to hrál. Kamo, já mám chuť dát dalšího, ale já nechci, moje psychické zdraví tohle nedává. Jo. Já vím, že jsme si jako tady nic moc jako nezahráli, jo. Ale sorry, ale já tu hru nezvládnu hrát sám. Já jsem posranej, kámo, chápete to? Můžu si dát ještě, můžu dát revive. Ne, nemůžu, hovno, stojí to robuxy, na srdce. Jsou to čuáci. Teda co? Ale kámo, dostal jsem se daleko, kámo, ale já myslím, že tam bude nějaká venta nebo něco, vole. Ale prostě ne. Ale actually, dostal jsem se fakt nejdál, co jsem se kdy dostal. A to beru jako úspěch, jo. Protože když hrajete ve dvou a hrajete easy mode, tak už na vás hnedka takhle běhají, vole. Jakože instantně, hochu. Jo. A z toho, kámo, jste totálně v prdeli, jakože na vás něco takhle vyběhne. Si teďka vidíte, že jako dáme další hru, ale nedáme, jo. Takže jestli teoreticky chcete další hru, napište. Já odehraju, ale s kamarádama. Klidně to video bude delší, jo. Ale prostě teďka
Fuj, tady. Ne, sorry, ale prostě každý fandí většinou jinému, já úplně Slávy nemusím. No, a tak no. Takže já se s váma loučím, a když tak to dohrajem, no ale jsem posranej. To uznávám. Zatím. Čau.